Hezký den. Dneska budu odpovídat na otázku ženy, která necítí příliš jistoty ve vztahu, ve kterém se nachází a přála by si posílit svou sebedůvěru a současně má pochyby, zda ten vztah bude vůbec trvat dál. Přečtu vám, co píše. Již nějakou dobu vás sleduji na webu a vaše přednášky mám velice ráda. Přemýšlím, že bych na sobě měla začít pracovat ohledně nějaké sebelásky. Po posledním rozchodu jsem hodně sebevědomí a důvěry sama v sebe ztratila. Ráda bych ale zkusila nějaký online kurz, jaký byste mi prosím na začátek doporučila. Vše se nyní částečně promítá i do mého současného vztahu. Jsme spolu 3 měsíce, oběma je nám spolu hezky, ve všem si vyhovujeme, máme se rádi. Když spolu nejsme, tak se na sebe těšíme. Ale stále ani jeden necítíme vyloženě lásku a létání na obláčku. Jelikož už jsem v období, kdybych měla přemýšlet o založení rodiny, trochu se bojím investovat do vztahu, kde to tam třeba už nepřijde. U mě si myslím, že by šlo se zamilovat, nejsem ten typ, že po měsíci lítá v oblacích. Ale přítel mi sám řekl, že normálně už to vždycky cítil a že neví, jestli to ještě přijde. Ráda bych vás požádala o radu, jak v takovém vztahu dál. Je možné, že se do mě přítel zamiluje ještě později? A hlavně, jak tomu pomoct, aby tam byla opravdová láska? A tak to jsou takové 2 otázky v jedné. Ta první byla, jak vlastně posílit svoji sebedůvěru, jak posílit svoji sebelásku. A ta druhá otázka je, zda být ve vztahu, kde úplně necítíme takové to něco, to navíc, to jiskření. A tak já se vyjádřím k oběma. Nejprve k té první otázce, když se mě ta zetelka ptá na online kurz, který podporuje sebelásku, je to jednoznačně kurz Láska je tvůj zdroj, který začíná opět za týden, v době, kdy natáčím tohle video, začíná 9.9.2021 a je to 4týdenní cesta, kde ženy podporuju, aby s láskou, úctou a radostí vnímali sebe sama, svoje pocity, svoje tělo, aby uzdravili svůj vztah s maminkou, protože ten nám v mnohem zrcadlí i to, jak přistupujeme sami k sobě, abychom v tom vztahu s maminkou došli alespoň k takovému vnitřnímu smíru, pokud ne už vyloženě třeba k přátelství, a uzdravujeme současně tu ženskou rodovou linii, protože to velmi souvisí s naším sebepřijetím a sebepojetím. No a je to velmi krásná cesta, kterou jsem nastavila tak, aby ji mohly absolvovat ženy nezávisle na tom, jaký mají denní a noční rytmus, kdy si jednotlivá videa, informace, meditace pouštíte, když vám se to hodí. A každý týden se otevírá nový obsah, každý týden odpovídám na otázky, které mi chodí od žen, co jsou v tom kurzu. A navíc tam máme úžasnou, velmi podporující, uzavřenou facebookovou skupinu, která sama o sobě už také bývá velmi transformační a posouvající vpřed. Tak jednoznačně určitě doporučuji. Láska je tvůj zdroj. A na to pak o něco později navazuje Láska je tvůj zdroj ve vztahu, což bude říjnový kurz, který se s tím prvním doplňuje a je zase zaměřený na vztahy k mužům. Nicméně, když řešíme vztahy k mužům, tak potřebujeme řešit i vztah k sobě sama. A o tom je právě ten první. Tak to bylo k té první otázce. A myslím si, že ta zkušenost z kurzu začne nabízet odpovědi i na druhou otázku. Protože v průběhu toho měsíce a těch prožitků, které spolu s tím kurzem přichází, ženy jdou víc a víc k sobě sama, ke svým pocitům. A my právě v propojení se sebou sama, v propojení se svým tělem a v propojení se svými pocity víme, co je pro nás dobré a co ne. Až když jsme v propojení se sebou sama, tak se dokážeme mnohem lépe rozhodovat. Najednou je to jasné, třeba být spolu, nebýt spolu, být v téhle práci, být v jiné práci, a jet tam, či jet onam. My opravdu dostáváme odpovědi a takovou jasnost, až když jsme propojené se sebou sama, se svým tělem a se svým cítěním. A když máme důvěru v to, co prožíváme a cítíme.
A proto ten kurz Láska je tvůj zdroj vede v první řadě k takovému hlubšímu propojení se sebou sama. A proto říkám, že je dost možné, že už v průběhu těch týdnů začnou přicházet odpovědi na to, jak to v tom vztahu vlastně mám. A teď k tomu vztahu. A ta zatelka psala, že vlastně si není úplně jistá, jestli v tom vztahu být či nebýt, že to tolik necítí. Současně zmiňovala, že má zranění z předchozích vztahů. A tak máme zhruba dvě možnosti. První možnost, je tam málo chemie a nikdy to nebude úplně takový šťavnatý, jak by mohlo. A druhá možnost je, a že i třeba vlivem těch předchozích zranění, předchozích zkušeností ze vztahu, které byly bolavé, tam došlo k určitému uzavření a opatrnosti a ten emoční život je takový stlumený. A my pak i do dalšího vztahu vstupujeme už takový opatrnější, uzavřenější. A když jsme opatrní a uzavření, tak je logické, že toho tolik necítíme. A je možné, že to, proč tolik neprožívám, proč tolik necítím, proč tam není tolik lásky, proč tam není tolik jiskry, je důvod třeba i toho určitého uzavření a opatrnosti na základě minulých zkušeností. A já nedokážu říct, jestli je to v daném případě ta první nebo druhá varianta. Na to si každý potřebuje najít odpověď v sobě, ale každopádně přes to určité oživení, prožívání, oživení emocí a třeba i vyplavení a uzdravení určitých bolestí z té minulosti se pak jak kdyby rozjasňuje i ta krajina toho našeho současného života a toho, co bychom měli dělat a kam jít. A pak bych ještě věnovala trošku pozornosti i poznámce o tom, že přítel sám si není jistý, jestli jako jo nebo ne, že většinu toho ve vztahu už cítil jako víc, když byl s nějakou jinou ženou předtím. A opět to může být, že tam zkrátka není ta potřebná chemie, vůně a tak dále. Ale pozor, může to být i tím, že žena, se kterou je zatím právě znovu taková opatrná a uzavřená a tím pádem on nemá kontakt s ní jako takovou. A pozor, to je opravdu velmi, velmi důležitá věc, protože když jako ženy chcete být se svým partnerem naplno, tak vy zkrátka potřebujete být naplno otevřené, potřebujete být naplno sami sebou, potřebujete být transparentní v tom, co prožíváte, potřebujete to vyjadřovat, potřebujete být živé a takové čitelné v tom, co cítíte a co potřebujete. A proto moje odpověď na dané otázky by byla, udělej nejprve takové rozeznění sebe sama, rozvinutí sebe sama, otevření sebe sama. Dovol si naslouchat si, dovol si se projevit, dovol si se přijímat se vším, co cítíš a potřebuješ. A to pak vyjadřuj ve svém životě a vyjadřuj to i v tom vztahu. Jednak díky tomuto otevření a takovému oživení sebe sama budeš mít mnohem větší jistotu v tom, co chceš a co nechceš ve svém životě, ať už se to týká vztahu, práce nebo čehokoliv dalšího, bude ti to zkrátka mnohem víc jasné. A také i tvůj přítel, partner bude mít větší jasno v tom, kdo jsi. A když projevíš víc energie ze sebe, což je právě to vyjádření, prožitek a tak dále, tak to je většinou to, co toho muže také nějakým způsobem otevírá, rozezní a on pak může cítit tu lásku, kterou teď říká, že necítí, ale ono to může být důvodem těch uzavření a opatrnosti. A nebo dojde k tomu, že on uvidí, a tak my se k sobě nehodíme. Ale já si myslím, že ta žena by to viděla ještě dřív než on. A proto každopádně ta cesta, klíč k tomu všemu, na co byl v e-mailu dotaz, je
Dovol si být sebou sama, dovol si naplno prožívat, dovol si naplno cítit, dovol si uzdravit ta zranění ze své minulosti, vyplakat to, vyvstekat to, oprostit se od toho a naplno být s tím, co cítíš a co potřebuješ. Postavit se za sebe sama, přijmout sebe sama ve všem, co prožíváš a ve všem, po čem toužíš. A to ti dá potřebnou jasnost a to ti dá i potřebnou živost. A to způsobí, že i partner, který je vedle tebe, se do tebe může víc zamilovat. A nebo v případě, že byste nebyli tak kompatibilní, tak se vaše cesty s určitou lehkostí rozejdou, protože to bude mnohem, mnohem jasnější. A může přijít někdo jiný, kdo bude v rezonanci s tím, kdo jseš opravdu. Kdo bude v rezonanci s tím, kým jsi z té svojí hloubky a z jádra a nebude v kontaktu vlastně jenom s tou slupkou určitou, s tím ochranným obalem opatrnosti, ale s tím, co je uvnitř. Tak já moc držím palce na té cestě sebeobjevování, sebepřijímání a znovu říkám, pokud hledáš, jaký online kurz by tě v tom podpořil, jednoznačně je to Láska je tvůj zdroj, který začíná už 9.9.2021. Všechno potřebné lze najít na mém webu denisapalečková.cz a já se budu těšit na viděnou, ať už tady nebo někde jinde. A budu ráda i za sdílení a přeju krásný den všem, kdo jste se dívali.